Takže máme sobotu, chvilku před obědem, za chvíli bude 12 hodin a už se začínají sjíždět první karp týmy. Dneska od 2 hodin oficiálně začíná registrace závodníků, takže poslední chvíle před závodem, za chvíli to tady propukne. Jak to vidíš ty, Peťo, jako hlavní organizátor? Tak Lumíre, já jsem velice překvapený přístupem vlastně všech členů realizačního týmu. V podstatě začínají sem přijíždět první hosté, média, první karp týmy a v podstatě určitě i vás, tak i mě vlastně se začíná zmocňovat ta závodnická horečka a začínám se vracet vlastně to, co bylo před rokem a hrozně se těším na zítřejší zahájení a na celý závod. Ten loňský ročník se strašně povedl, myslím si, že to bylo něco, co se dá těžko zopakovat. Myslíš si, že ta laťka z toho loňského roku je nastavená příliš vysoká a je možný na to navázat a nějakým způsobem třeba být ještě lepší než loni? Takže jak jste zvyklí u Českomoravského kaprařského spolku, po každé i dobře připravené a vydařené akci posuneme ty mety dál. V podstatě my jsme na prvním ročníku nastínili, kam to chceme dotáhnout, přesvědčili jsme sponzory, letos už jsme nikoho moc přesvědčovat nemuseli, ví, kdo jsme, co jsou naše priority, filozofie spolku, úroveň členů naší základny a tak dále. Takže myslím si, že letošní ročník se posune úplně někam jinam, protože máme absolutní podporu sponzorů, médií a v podstatě i obrovský zájem karp týmu, takže asi takto nějak. No já když jsem se díval letos na startovní listinu, tak jsem teda musel uznale pokývnout hlavou a myslím si, že letos to bude opravdu hodně našlapaný a sám jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjet. Uvidíme, co na to řeknou ryby. Je chladno, ale počasí je poměrně pěkný a tady místní znalci tvrdí, že je to dobrý počasí na kapry, takže uvidíme, jak to dopadne letos. Víš, já jsem za to hrozně šťastný, že se nám podařilo v podstatě vstupenky na Karp Marathon prodat za tak krátkou dobu, to je jedna stránka věci, ale z druhé strany mě hrozně mrzí, že se tam nedostali lidé třeba ze zahraničí, protože mě volalo spoustu přátel ze Slovenska, volali nám Poláci, Němci a myslím si, že by to byl závod, který by měl daleko větší vypovídací schopnost o tom, jaký je český kaprař. Myslím si, že naši kapraři jsou na špičkové úrovni, ale musíme to prezentovat v zahraničí a aby si to opravdu svět uvědomil, že jsme národ špičkových kaprařů. Tak tento rok na maratonu máme možnost dokázat, že to je pravda a uvidíme, třeba to příští rok bude ještě úplně jinak.